Co všechno v dnešním díle uvidíte? Diamanty. Ukaž. Akorát už na něm teda nemám místo. Tak, to jak bylo to uhlí, tak, ale co za ním bylo, tak počkej, jak já je ovkopeme. Železo. No, ty seš ale hajdalák. Co, kdo já? Jo. O-o. No vidíš, vypadá, co jsem těžil všechno. Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 10. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešní díle budeme dělat, tak... Dneska půjdeme do jeskyní prozkoumat, jinak hodně jsme hráli za... No, hodně. Celkem dost jsme hráli za kamerou a... Od minulého dílu tyhle ty dva díly nahráváme zhruba s hodiny odstupem. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme... co dneska čtvrtek, 4. srpna, teďka je 10:30 dopoledne, tak čili já si ještě najdu ty stopky, tak stopky běží a co jsme všechno udělali, tak mákli jsme design u té trhlině, Leny udělal něco v nedru a teďka si ještě Leny udělal zlatý jabka a jdeme si rozmnožit naše koně. Tak můžem? A my to dám tomu svému. Jasně. A já to dal tomu svýmu. Tak. Jsem u Sky. Ale XPčko, tak kde pak je ten prť? A tady je! A je bílej. To zvědav. Tak se zvědavě, jaký bude potom. Tak jo, tak... A já se tady jdu připravit, takže... Tady si vezmu nějaký tyčky. Tady si vezmu nějaký dřevo na to těžení. A udělám si nějaký torče. Tak, 48 torčí. Uhlí uklidím, tak... Jo, a počkej, ještě si vezmu ten... Já ten jo, tady mám ten diamantový krumpáč se štěstím. A já mám krumpáč s efficiency 4. Jo, či dneska zkoušíme náš krásný diamant. Diamant, já jsem blbec, diamantový krumpáč, takže co na něm všechno máme, takže máme tam efektivitu 3, nerozbitnost 1 a štěstí 3. Tak, jdeme se podívat do nedru? Nejdřív, co jsme tam udělali, nebo spíš co jsi tam ty udělal. Všechno jsme to dělali teďka mezi těmi díly, říkám, je to asi hodně na co jsme dotočili ten předchozí. Tada! Rovnej se pokusil o Nether Metro. Bohužel, mu nevyšly sledy. Tak jo. Ještě jsem přemýšlel, že tady ten Nether portal bych zničil a udělal bych ho jakože na každou stranu by byl jakože... ...ho asi dal. Ty bloky by byl? Portál a prostě, že by byl z každé strany. Že to nemusíš trvat, že přilezeš z této strany a musíš to ještě obejít. Že prostě přilezeš a hned vběhneš do portálu. Jasně, tak ale to bude hodně, hodně obsidianu. Tady vede naše cesta. Do pouště. To už určitě znáte, že už tady není, že jsme ji stavili včera. Tak... A to by ale vycházelo, protože máš cestu 3 bloky. A to samé tady. Všechny jsou 3 bloky. No, všude jsou 3 bloky, takže to jenom nějak nakoordinovat, aby to vycházelo. Jasně, tak jo, tak klidně můžeme někdy se tady s tím zase máknout. No tak... Zjistili jsme, že ten portál nepřesune, což je dobrý. No tak, portuji, sakra, mi to chce portnout. No, konečně. Tak, čo já jsem tam připravený, tak když tak taky nějaký věci. Počkej, ještě to jídlo musíme. Ba nejba, mi zapínal obtížnost, asi jo, ne? Jo. Tak. Jídlo máme tady, já si vezmu. Co si vezmeš? Vzal... králíči. Tak já si vezmu třeba tady ty porkchopy, jo? No a tak asi můžeme jít ukázat. Tak jo, takže... Máte se určitě na co těšit, říkám, makali jsme na tom asi jak dlouho, co mohlo být, tak 3/4 hodiny?
No. Já jsem tady udělal zatím ještě mezi tím, co Lenny tam dodělal drobnosti, jak já jsem tady udělal design enchantu. No, to jsem si ani nevšiml. Ale nejsi tady mezi tím enchantoval krumpáč, co jsi na něm dostal? Vinci 4 a Breaking 3, takže to dlouho, dlouho vydrží. A je hodně, hodně rychle. No, v nedru, to jsem prokopal, až lava začala tekst. A překvapení je tady toto. Tada. Tady tu část jste už viděli. A neviděli jste to ještě dodělaný. Tak, takhle. Říkám, že jsme to udělali jenom tady pod tu bránu, a než si tady naznačil, že tady bude náš budoucí sklad. V těchto místech někde. Je, tady mi chybí. A tady ještě oni udělal jeden lustr. Tady nahoře. Oh. A bude ještě tady, tady, tady. A asi se ptáte, co to je toto. Možná. No, tak. A to přemýšlíme, že třeba jak budeme mít schodiště dolů. No. Tak někde uděláme ještě schodiště nahoru. A tam budeme mít třeba nějaké patro, nebo tam budeme mít třeba, nevím. Jasně. A tady toto je ze včerejška ten mostík, a to jsme si řekli, že tady jsou ty dvě skinky, tak že bychom je třeba někdy propojili a nějak to využili. No, ještě nevím čím. To jsme udělali včera, tady ten most. Tak asi můžeme do jeskyní. Jasně, takže tady takhle tady vidíte, jak to vypadá. Máš torče? Jo, 48. Tak to počkej, jak já ještě zapnu tu difficult, ještě není. Ty? Nerad bych, aby... Normál? No, taky hard nebudu dělat, jakože. No pak je ještě easy. Tak to je normál, jo? Počkej, tak jako můžem dát easy, že? Takže easy? Jo, já nechci, aby Creeper to tu odbouchnul. Tak je easy, takže těžíme. My máme už moc železa, čím musíme těžit železo hlavně. Mi dáš nějaké světlo. Jasně, pocit jsem. Takhle, a to dřevo máš? Jo, mám dřevo. Něco. Ne, potom to vždycky, až budeš mi ty uhlí, tak si můžeš udělat. Říkám, hlavně dneska musíme těžit železo, protože železo už nám pomalečku dochází, díky tomu, jak si furt děláme nástroje. Že máme asi na někde posledních 50 železa, co jsem koukal, že... Není hlavně železo. No jo. To je nic. A počkej, kde jsi, abych zase chodil s tebou, abys byl na video, když jsi něco našel. Tak, kudy jsi šel? Jak je ta voda? Jdi dál. Voda? Jaká voda? Tady. Na druhé straně, jakoby. Aha, ty jsi tam? Víš, jak se tam dostat. Má. Ne, proč to ničíš? Tak, jak jsem se měl dostat? Moje... Tak. Ale už to je zpravený, tak kde jsi? Kurva. Bože, to jsou cheaty na mě tohleto. Kurva jsem šel tady tak. Ještě mi nikdo nebylo. Bylo to tam. Jo, a kdy? Na všem. Ale to dobrý, zatím žádný příšery. Oh, takže co pak to je dál tady dozadu? Ale tady je uhlí, tak já ho vezmu, takže to mám ten krumpáč. No mě se to až tak musíme držet při sobě, že když by náhodou jeden z nás umřel, tak ať dostratí věci. Hlavně já s tím krumpáčem. Slyším někde zombíky. Jo? Tam tím směrem někde. Tak tam to někde bude ještě. Korba. Tak já ne, tak tady to je asi prostě ten jas z té strany. Nebo tady ještě co je? Ale tady ještě je skinka. Železo. Co tam máš ty? Nic. Jenom železo. Tak ber. Tak. Jaký jsme tady úrovni, ty jo? Je 43, no. Je železo, tady. To by dobrý na diamanty. Můžeme ještě se zajít podívat do našeho toho. Benchmainu? Tak třeba potom taky, když tady to nikam nepovede, tak ale tady máme jeskyně.
Co je třeba tady to? To je třeba tady ta voda. Jo! Bacha, je tam creeper dole. Dívej! Čekej na mě. Já zase někam zapadl díry. A železo jsem našel. Je, yeah, Skelda. Čekej, jdu ti pomoct. Kde? Aha, ho, tady jsme u našeho obchodu. Tak. Jasně, tak jsem byl předtím ještě měl odvolal zpátky. Uhlí, beru cestou zpět. Nejdřív si chci natočit, co tady je všechno. Tak. No, mě to pokračuje. Mě taky. Jdu za tebou. Tak, kam ještě pokračuje nahoru. Ale tady bývá sven, ne? Jasně, tady jsme venku. No, tu nejdem. A počkej, jenom zajímá, kde jsme vylezli. Hey, aha! Hej! Co? Pomoc! Pojď nahoru, pojď na... Kde jsi? Ne, já mám ten. Co tam máš? No a co asi? Spawner. Fakt? Jo. Na zombíky? A jo? Už ho vidím, už ho vidím. Tak výborně, jak máme... Provizorní XP farmu. Tak, klidně já to jdu osvítit. Zap ho! Dve! Co je za tohleto? Hele, slepice, tak se sem dostala slepice. Je, Golden Apple, oenchantovaný. Vem si ještě ten, já si vezmu to železo. Bereš to? Tak počkej, tak. Dosvědčíš to tady, prosím tě, já už nemám torče. Než ne. Ale mám dřevo. Bacha, zombík. Já si musím udělat torče, čekej. Já to jsem si to udělal nějak moc. No i zase mám víc torčí, tak. Mám vás taky torčí. Jdu tady ještě do osvíti, tak, tak. Ale, tohle můžu já. Počkej, jak, to je nezakopávě. Železo. Oblu. Vezmeš tak prostě to železo, co tady nahoře? Jo, já tu jenom trošku. Ty jsi mohl říct, ale... Creeper, creeper. Jdu na něj. Tak. Další, další! Co máš na tom meči? Sharpness 2. Dobře. Další creeper, ty krásu, kdybych to nevěděl, tak bych řekl, že tady spawner na creepery. Dobré. To my jsme dvojka. Ty nahituješ a já zabiju nebo obráceně. Ha, další. Další besman. Vemme pryč, já tam radši chodit nebudu. A toto ještě pokračuje na druhou stranu. No vylezeme tam, víš. Ale já to tu chci zastavit. Tak počkej, jak já se ještě ukážu souřadnice. A tam je uhlí, tak mě to prostě zastavu ještě. Nějaké ty bloky si vezmu. Pasko krumpáč? Jo. Chceš dát? Já mám ještě. Jo. Dva. Tak. Počkej, jak já se tady dá ukážu ty souřadnice, čekej. Tři, a ne, tři, dva, dobrý, pavno na zombíky označený. Okay. Máš dva bloky? Jasně, mám jich 20. Jo. Tak pojď ven. Acha. No, zadělej to. Zadělej to. A to vždycky se tady můžeme takhle nechat jednu díru. No. Ale jo. Uhlí. Ale tak to si možná budu pamatovat. Jo, když si zapamatujeme, ne, jde tady, to je kousek. Jo, to si zapamatuju, když to je u toho skla. No však právě. Počkej, u jakýho skla? Ne, to je kousek od toho našeho, víš. Jasně. Já jdu sem dolů, teďka nevím, kde jsi, další zombíka tady mám. Jdu za tebou ještě. Já jsem kousíček od toho spawneru. Ale ty možná přijedeš spoda, jak bacha, je tam zombík, jo? Ne, to ještě tady ze zhora.
Já to tady kousíček odspánu, tady byla cesta dolů. Tady. Tady je právě ten zombík. Creeper. Hezky hitnul jsem zombíka a creepera naraz. To! Bacha, je tam další creeper. Pomoc. Dále. Tyhle. Víš, já mám 4 srdíčka, ty krásou už jenom. Jsi to zlaté jabko? Ne, to je dobrý. No, teď jsem tam měl docela na málo. Počkej, musíme to tady osvítit, jak to tady zblázníme z toho. Je. A vouk. A dobrý. Tak. A furt se nemůžu zvyknout na to 1.9 PvPčko. Já už jo. Železo, bere, já se upácím, kde byl ten creeper. A železo, to ještě tak můžeš ty. To je na stropě, tak. Já to jdu to svítit, když tak, jo. Jo. Tady to vede nahoru, tady je uhlí, to můžu já. To tady je dlouhý. Ty kráso, pěkně dlouhý to tady byla ta chodba, ale dobrý, už je konec. A kde seš? Já jsem šel dozadu dál do té chodby a už se nemusíš chodit, už je to prosvícený do konce. A dá, jestli bys chtěl nějaký XPčka tady z uhlí. Ale. Tak čekaj, ale toho uhlí, já tady mám celkem dost, tak. Tak už jdu zpátky dolů, takže kde pak je Lenny? Tu je. Ježiš, tady je hub. Budeš? A dobrý, tady to nikam nevede a tady je železo, to můžeš ty. To můžeš taky ty, tady je skeleton, to můžu já. Umři. Ty vole, kolik jsi hitů? Tak, konečně. Ty vole. Byl nějaký odolnej tenhle tam. No, tady ještě. Tady je něco. Ale láva, zastavím. Jo. Železo, to můžeš ty. To můžeš taky ty. To všechno můžeš ty. Ježiš, tady to je velký. No, ať díky. Se nestratíme, vole, já už nevím, kudy jsem šel. Já ještě tak se ztuším, takže. Dobrý. Až tak se dáme pod na souřadnice domů. Ale láva. Já zatím těžit to uhlí. Myslím si, že tak to uhlí můžeš taky těžit uhlí. Máme celkem dost, čili to nemusíme forčnout, ale je to lepší. Tam to někam pokračoval? Pipi. Hele, já používám zlaté jabko, jo? Proč? Creeper? Ne. Asi 5 zombíků. Oh. Achievement. OP. Len je OP. Tak čekej na mě, tady mám ještě uhlí, tak. Čekej ještě. Čekáš? Tak. Už se vracím zpátky. Hop. Možná tu je někde další zombie spawner. Myslíš? Jo. Ale počkej na mě, čekaj. No, pojď sem. Tak já nevím, kde jsi šel. Nahoru ne, za Nikem jdu. Tak za Nikem. Počkej, došli mě torče, takže já si vezmu ten další stack, tak, dobrý. Aha. A dá, už to nevede tresky, něco zatáčkou je konec, takže. A slyším tu zombíky. Já kopu. Takže se je najít? Ne, dáš mi tu světlo. Ty máš ten rychlej krupáš, takže budeš kopat. Já se zatím dojím. Počkej, já si malinko zvím zvuky. Ještě tak, abych je slyšel. Ostal.
Už je neslyším. Můj byl pro někde tady v těch... tady jsou slyšet. Tu někde. Tady, teďka jsou hodně slyšet, jak já zkusím na druhou stranu. Ale já myslím, že se teďka k ním přepůjdu, takže... asi budou spíš tady. Kam jsi šel? Ale ne, tady jsou, podle mě. Někde v těchto místech na druhé straně, než jsi ty. A já slyším u sebe. No taky, ale. Máš je? Jo. Pojď dolů, pojď dolů. Pojď do chodby, já ti můžeme. Ježiš, tady je. A dobrý, to už by to vždycky mělo být. Není to poslední, sakra, ty piču, tady je. Taková zombie farma, ne? Konec. Aha, spawner. Jo, co děláš? Jo, to je ten náš. Fakt? Jo. Tak toho svítám. Tam. A to tam nespawnou další. Jedno, zadělej ten blok pod tím. Tak. Naše XP farma, ne? Tak to je dobrý, no to mě nenapadlo, že jsme pod tím. Partneš se, tu to pokračuje. Jasně, počkej. Ne, tu lava aj. Jasně, obrácně. Games, co za... Kde jsme? My jsme šli minule tam. No. Půjdeme tu. A nechci si rozbit meč. Oh, bacha. Bacha, skeleton, ať já mi se střelí dolů. Dobře. Čekajíš tak, prosím tě? Ahoj. No? Tak, no, slyšíš mě? No, slyším. Ale, cesta ven? No ne. Já to poleju, počkej. Já venku. Tak. Počkej, já se už nic není. Tady ještě něco je. Uhý. A vypadla ti, co? Tak. Tak, dobrý. Čekaj, tady ještě uhlí, tak já ho těžím ještě. V rychlosti. Já už se asi vracím. Jo, hnedka. Tak. Kde jsi? Teďka se k tomu přesně můžu? No, já už jsem doma. A jo. Tak tady to asi máme teda prosvícený. To je prozkoumaný. No. A dole, ale tam se budeme dostávat jak? Co? Já už vím jak, pojď za mnou. My se musíme dostat tak. Kam se musíme dostat? Dolo, ne. Praši. Opnu. Tak. Jdem dolů. Tak. Baby, baby. Kámo, končíš. Vyště, vyště. Už mě sereš. Ty mě taky. Bacha, bacha, bacha. Já, počkej hnedka. Počkej jenom chvilku, prosím tě. Jsem tady. Kam jsi šel? Já? Tady. Jo. Čuho. Tady. Co jsi to udělal? Jsem tě nechci zhytl.
No, tam by mi zůstaly 300 lidíčka, kámo. Bacha, pavouci. Ale tady je to vede dolů. Je. Fuj. Enderman. Počkej, s tím ti jdu pomoct. A je tu dost uhlí. Kde? Kam jsi šel, jsi šel nahoru? No, supportní, no, když nevíš. Když má nefot portovat, jo. Počkej, jak já to vezmu tady tím, no, tak ne. Lava. No to asi proskoumali, jo, to je proskoumali. Tady ještě ne. Ani to není vytěžený. Tak kde jsi zase ty? Já jsem šel zpátky. A proč ti říká, tady to ještě není? Já vím, že my jsme tam byli, akorát došli torčky, no já si to pamatuju. Jo, a proč to tady není vytěžený? Kdybychom to neproskoumali, tak to vůbec nebudou torčky nikde. No tak, to počkej na mě, já to tady jenom dotěžím. Tady rozliším ty zombíky. To můžeš ty. To můžeš ty. Tak. Naše místo. Aha, to netěžím. Ty jsi zpátky v trhojně? Jo. Čekej na mě ještě. Kašu na to, tady pomalý. Tady klupáč. Tak. Portu zase, jo? Můžu? No. Tak, tohle. Jo. No já nevím, proč se na to hrneš, když to, to musíš bouchnout a chvilku počkat. Už jako? Řekl jsem viděl, že byl v pohodě. Já nevím, proč bouchnu. Sakra, já se nedostanu. A ten krupa s tím štěstím je dobrý, ty jo. Za ten jsem rád. Je železa. Je tam dost, no právě. Tam jdu zpátky cestou, kurva. Já prosím tě ještě čekaj, já tady mám uhlí. Ale 30. level, to vždycky já budu dát nějaký enchant potom na konci. Jo, bude pro zase nějaký enchant. Zkusím. Je jedno. Má... Mám torčku. Chceš torček? Mám. Tak. Já jsem tady zase nějaký díře. Tak. Tak.
A tady jsme v trhlině, dobré. Tady někam dolů vede? A tady jsme u branchmineu. Tady je náš branchmine. Tu. Tady? A tam jsou ty naše PC s krafťákem. To je dobrý, jo. Zastavíme to, tu lávu. Já jdu zastavit. Já se jdu podívat do branchmineu. Do prdele. Padl do lávy? Skeleton debilní. Počkej vodu. Tak. No ty. Pojď sem ty kudu mizerná. Pojď sem. Teď to koupíš. Tak nehora. Ty vole. Je prostě střelí z toho sloupu dolů. Ještě to nebylo jezero, ty vole. Jinak bych chcípnul už. Fuh. 3,5 srdíčka mě zůstaly. Ah. Ty vole. To potom až uvidíš na videu, jak se spadnou debilně. No počká se o ty, aby zbavím blbosti, takže. Nechci. Ale já mám mrkev. Ze zombíka. Tak, ježiš, točí je. Já to nejdřív osvítit, že tady se nedá bejt. Pak teprve dostane nějakou lávu. A víš, že tady seším? No. A mám tady sajma, velkýho. To já slyším u tebe. Slyším někde napravo. Pojď sem, když mi jde. Skoro to mě nesnáším. Ne? Jsi někde nahoře, že? Já jsem v té trhlině přímo. No tak já to slyším dole v branch mineu u sebe. Jo? Já teďka zabijím, no. Tak. Jo, těch je, těch je. No aspoň si můžeme udělat pro vás. Najmi si, že zatím nikdo nic nedropuje, no, že nevím. A už dropujou ty mrňavý. Tak, měl by být všechny mrtvý a mám 17. Plán bolu? Mhm. Mám šutry. Tady to někam vede? Tak, trhne však osvícená. Aha, já tě vidím, co všechno někde pode mnou. No já tu těžím. Nic mají. Máš tam něco zajímavého? Lapis a železo. Dobr. Kdybys našel dia, tak řekni, já se vám jak to je potom portnu. Tak, dojíst. Kaže mi asi za chvilku odejde ten meč. Mě taky. Tak. Tak. Ale mám zlato, jsem našel pod uhlím. A je dobrý najít pod uhlím zlato. Jedna, druhý, to je všechno, jenom dvě. Neříkej. Proč jo, jenom dvě zlata tady byly. No tady byl ten slime, tady to ještě není dosvícený, tak voda, šup. A tady to už asi bude všechno, takže tak. Dobré. Výborně, tady to dotěžíme. Je tolik věcí, já nemám už místo na pobraní, ale že to tu na zemi. Tak počkej, já se k tomu portnu a poberu to, až něco mám. No tak se sport. A nebo třeba, když bys měl nějaký šutr, jak by se mohl vyhodit, tak já nevím. A, já jsem to měl věci, no tak. A já už taky nemám místo, tak ale štěrk jeden. Já to vezmu. Já to beru aj kvůli levelu, víš? Jasně. Ještě něco?
Máš zalekané kvůli zpátky, že jo? Já vím, kudy zpátky. Tak máš ještě něco teda? Co jich měl vzít? Pojď. Já jsem na něj roztěžený uhlí, jo, akorát se mi to nespawne takhle. Já mám to uhlí tady dost. Železo. Ale redstone jsem našel za železem. Ale já si tam placenu tu truhlu. Kam? Jdem k té peci a dám tam bobl a tak. Jasně. Diamanty. Ukaž. Akorát už na něm tam nemám místo. Tak, tak jak bylo to uhlí, tak, ale co za ním bylo, tak počkej, jak já je ovkopem je. Železo. No, ty seš ale hajdalák. Co, kdo já? Jo. O. No vidíš, vypadá, co se těžit všechno. Ale dívej se. A co? To jsou přímo ty dvě cesty, které bychom kopali příště. A jo. A ty ne, ty musíš se prostě podívat. Ty jo. Mě pomůžeš odkopat, prosím tě? Jo, já si odložím do toho věci. Já je torč. Tak. Tu. Tak já si myslím, že to už asi mám odkopat, tak kolik tady je? Jedna... Ne, dva jsou tři, takže jsou tady čtyři kostky. Tak kolik tak typuje, že jich bude? Já už mám místo, takže... Pojď. Tak chceš něco hodit? Ne, dej mi krumpač. Uf. Že... Říkám, jsou čtyři, tak kolik typuješ? Počkej, ještě to nekopej, kolik typuješ? Já nevím, já typuju, že ze dvou mi padne... čtyři. Nevím, asi tři. Nezbíráš je. Jo, já vím. Tři. Takže dva. Takže dva, ne? Tři, jo. Jeden. Jeden. A tři. Sedm jich mám. Ježiš, já to tady nechám, co tady nechám. Počkej, já to dělám jednoduše z politiku, páče. Tak a mám sod pro ten chleba. A ten si rovnou sním. Krásáka, to byl halus, ne? Kopu uhlí a najdu diamanty. No já ještě budu kopat tady ty dvě cesty kousek, jestli něco najdu. Chceš nějaký torče? Mám. To je jedna. Chtělo by to najít ještě něco. Kaj seš? Zase zpátky v trhlině. Jo, tady je uhlí. Má jsem tady měl tapky. No, ale pak tady je. Konec. Jsme tady? Kde se jsme? Ne, bo tu je samé redstony a tak. A přitom jsme tu byli a nevytěžili jsme to. No. A kde jsou? No tam, kde jsem byl já. Počkej, jak se hnedka v teleportnu. Můžu portovat? No, se portuj. Kde jsi? Tak, tady poberu co? Byl redstone, kde je... A tam ještě zlato. Já vím, já jsem těžil, ale já jsem neměl místo.
Tak já jsem palil tu lávu. Jo, podívat ještě tady jo, nahoru. Tady to je. Ty kráso. Jo, to přímo nad tou lávou. Tak, tady to železo. Tady vezmu to zlato a ty redstone si vytěšíš ty. No, 20, super. Lebo? A já se asi vrátím. Počkej, tam byly ještě redstone, tak máš na ně místo? Ne. Tak, vysvěl se. Já, tady. Je tady. Maria, tady. Ty nemáš orientaci nebo co? Má tak. Kde jsem to rozbil? Tady, pojď. Tady jsou ještě redstone. Tu je jeden. Tam jsou vzadu další. Mě řekneš tady, jak já mám poznat, kde jsi. Já daleko nechodím, když říkám, že budu v branch mineu. Já tam mám trouhlu, no já tak si klidím inventář. Na kobl. Železo, tam jsem ještě taky někde viděl železo, že? Mám skoro dva staky železa, to je. Takže... To je dobrý. Tak. Tak. Tady je železo, ty krása. Tak. Peci, jo. Pecí si? Jo, pece. V branch mineu. OK. Co vyhodím teďka? 14 šupů, nepotřebu. Když si toho vezmu dvě železa. Kál za tebou. O. Tak. Tady je branch mine, čili tu se jde takhle. Takhle. Jo, a tudy. Nikde nic není, co tam čumíš? Jenom... Na kobl, ne? Jsem to tu. Jo. Tak. Tak já nevím, tak já asi se pomalečku vrátíme, ne? Že já nevím, jestli tady ještě někde jsou vyspíně. Jo, jenom dělám ještě jednu truhlu, ať to sedí. Hodíš mě prostě ten krumpáč? Já už ho vezmu s sebou. Tak pojď sem, tady ještě uhlí. Tady. A tady už dál nic není, takže... Ty máš kobl, tak si vyprázdni inventář. Kobl máme celý stack, takže to stačí. Já se jich mohl třeba stavit nějaký mosty nebo to. Ale ne, abys mohl poubrat něco, kdybych já už měl plný. Jasně. No, já už redstone nevezmu. Tak počkej, já ho ještě nějaký vezmu. Tak. Aha, já už taky ne, tak. Počkej. Je něco... Dobrý, že máš? No, tak pojď ještě prostě mě tady s ním pomoct, tady ještě uhlí. Já už to nepoberu. Já už jsem to pobral. Tak a teďka jdu zpátky. Já jsem zapadl. Počkej, že tady si tady uřeším kobl. Nahoře, nahoře budou bílé. Tady nám oranžové. Myslíš, že je jedno osmičkový? Jo, a tady nám toto. Tady nám štěr. Mám. A nahoře je úplně štěrk, jo? Tady nemám. A tohle taky.
Krása se pomaličku vracím nahoru. Mě praskl krump. Chceš dát? Já mám, ale mě praskl s tou Efi 4. Aha, pojď, tam sněl Jan Breaking. No právě. Ty krása, to už to zničilo. Tak a jdeme. Pacha, malý zombík za tebou. Otravné děcko, ty vogo. Přesně. Ale XPčko z něj si vezmu. A mám 32. levo, čili bude pěkný enchant zase ještě. Tak, hezky to doprojdeme. Ale pak, jak tam bude místo toho trava, to bude vypadat dobře. Jo. Já si skočím pro knížky. Jo. Na co knížky? Na enchant, ne? Aha. Tak počkej, jak já jsem nejdřív nahoru vyklidit inventář. No to je tež pravda. Takže sem vyklidím železo. Aha, tady je plno, že... Počkej, já potřebuji toho uhlí se zbavit. Tak, když tak, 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 tak. Ty kámo, tohle je. Tak. Tak. Tady vezmu tak skládám sem tohle. Tady vezmu tak skládám sem tohle. Nedáš. Tak dám sem. Tak. Udělám. Z toho mapy se sem vejde, co sem ještě vyjde železo. Než musím udělat to skladiště. Vezmu styky a opravím si ty nástroje. Okay. Tak. Páč. Tak. Ježíš, mám vám torči, já mám tyhle. Dobre, já jdu. Já mám třeba půl staku torčí. Co to? Better Falling a Infinity. Jo, počkej, jsou tam nějaký teda ty knížky, prosím tě. Já mám u sebe dvě. Prosím tě, hodíš? Já chci taky jednu, chápeš? A zapomněl jsem si vzít lapis. A teď to mám já. Myslím, co si vzít. Better Falling. Protection 2 nebo Bane... Co ti tam nabízí? Já mám Protection 2. Já ještě nevím. A tu máš knížku. Dobre. Aha, díky. Kaž, tak. Smite 4. No, tak asi beru Smite 4, ne? Smite 4, jdi to je k ničemu, to je jenom úder. To máš lepší sharpness. Sharpness nemám. No, já to mám Feather Falling. Já tady mám Protection 1, Lure 1 a Smite 4. Tam měl Protection 2 a Feather Falling 1. Tak já si vezmu ten Protection a pak to spojíme na Protection 3, co ty na to? A máš druhý Protection? Ty jsi říkal, že ty tebe to tam nabízí. Jo, ale na té další knížce, co jsem ti dal. Je tak? Tak to nemám. No, já tam mám Feather Falling právě. Tak já přemýšlím, co mám vzít. Co mám vzít? Jo, ukáž mi to, já se podívám, co mě tam nabízí. Koordinu nám za chvilku praskne. Já tam mám protection 2 na 2, ale potřebuji 12 levelů. Asi to můžu ukončit, ne? Kolik to má? Počkej, hnedka se podívám. 25 minut.
25 minut teprve. Plus teda tam ta jedna část. Takže zhruba teďka je co kolem, nevím, 40 to může být. Počkej, však, jak je jedna část? Tak já to dělal přece ze střih? Jo, a kdy? Jak jsem ti říkal, za chvilku jsem zpátky. Jo, ty jsi to střihnul. Před 20 minutama. Aha, tak to teďka jo. Teďka ta jedna část má 25 minut a tam to se ti může pát, kolik má. Kolik drž? Videa. Ježišmarinka, která to je? Ta je ta. A ta první má podrobnosti 23, no tak teď jsme na 48. Tak ukončíme? Jedno. Ti nerozumím, že se zase přerušil, tak co? Já jsem si pojmenoval svého koně. Jo? Jak? Tak teď můžu asi smazat tu cedulku, ne? Ale ten velký už vyrost. Jo? A jak je na tom? Počkej, já se na něj chci taky podívat. Počkej, ještě ne, já musím ochočit. Jak to teď? Dobrý, už by to mělo být, ne? Jo. No. Já si počím. Ano, ten má víc srdíček, ten má docela dost, ten má kolik, to je dva. Počkej, já si musím spočítat dva, čtyři, šest, osm. To ten má 12 srdíček, kámo. Jak ten můj má o něco víc. Aka, slažeš? Tak. Je tak si zhubnout. Kolik vyskočí? Skočí dva? Je tam? On to nevyskočí dva, jo? Ale má hodně srdíček zase. A zkus jak má rychle utíkat. Jaké je? No, to bychom museli nějak otestovat. Jako Pedro? No. A tak počkej, jak já už asi můžu vypnout difficulty, ne? Mhm. No a? A jdu uklidit to jídlo. Ok, tak máme tam kolem 40 minut, tak to ukončíme. Což? Teďka tady to už... Zbíráš levely? Mhm. A kolik ti to dal? 13. Jo? Jo. Pane pryč. Měli bychom se pustit do skladu. Taky se říkal. Ale jako třeba tu si můžeme něco nechávat, že? Jasně tak. Ale velký sklad bude tam dole. Tak příští můžem se ukončit. Do toho pustíme? No, můžeme to ukončit. Tak jo, tak. Vy to chceš ukončit. Nevím, kde jsme dlouho nebyli. Na věži? Jdem do věže. To my tady ještě vlastně nemáme ani okna v té věži, ty krásno. Jsme taky měli dodělat. Já udělám ještě teďka za kamerou okna. Teďka už otočíme. Můžem. Já vlastně za chvilku budu muset jít, čili to asi akorát tak vyjde. Ale mě tu chybil se ten. Taky další věc, co doděláme. Můžem? No můžem. Tak jo, nějak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska to bylo, teďka to byl takový odpočinkový díl, když jsme teďka dlouho stavili, to vlastně co jsme postavili, my jsme postavili, teďka jsme dělali trhlinu, čili zase jsme si dali takový odpočinkový díl a s trochou akce, že ty creepři. No. A my se s váma tam pro dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shrnutí a zase někdy, ahoj. Ahoj.